Algumas pessoas durante a semana falaram: poxa, nós gostaríamos que o Martin cantasse outra vez. Ele cantou ontem outra vez. Nós gostaríamos também de ouvir a Sonica, porque muitos conhecem. Mnoho lidí slyšelo Martina Smitha zpívat a žádalo ho, aby zaspíval znovu. Včera večer tedy přišel a zaspíval, ale teď přivedeme i Soniku, manželku bratra Waltera Fajta. I ona zpívá a nyní přivádíme oba, aby s námi dnes ráno zaspívali v duetu. Píseň, kterou budeme zpívat, Sonika jí dala název Píseň Mojžíše. Slova pocházejí z Exodu 15. kapitoly. A je o tom, jak byli Izraelité vyvedeni z Egypta do Kanánu. A jak jsme na cestě do Nového Jeruzaléma a do Nového Kanánu. And it will be on a video as well. The Lord is my salvation.
Let's pray. Modleme se. Náš milující nebeský Otče, nechceme bez tebe udělat ani krok. Jak je napsáno, odsud se nehneme, abys nešel s námi. Tak nás prosím obklop svými anděli a pomoz nám skrze svého svatého ducha. V Ježíšově jménu. Amen. Někdy si říkám, kdo na tyto věci stačí. Jakému Bohu sloužíme, že si bere hříšné smrtelníky, aby šířili jeho evangelium milosti? A biblický příběh je velmi krásný. Je to ten nejkrásnější příběh, jaký byl kdy vyprávěn. A je plný lásky a soucitu. Ale nenechte se mýlit. Bůh není jen Bohem lásky, ale také Bohem spravedlnosti. A Boží lid v tomto auditoriu by měl chápat, vztah mezi spravedlností a milosrdenstvím. Bůh je 100% milosrdný, ale on je také 100% spravedlivý. A nenechte se mýlit, Bůh se nedá zesměšnit. I když je dlouho zhovívavý, přijde čas, kdy řekne, už toho bylo dost. Martin Luther více než před 500 lety řekl, čas mlčení skončil. Nastal čas promluvit. Proto si chci znovu vypůjčit jeho slova. A chci říct, že čas mlčení skončil. Nastal čas promluvit. A kéž se nad námi Bůh smiluje. V rajské zahradě byly odděleny dvě instituce. Které Bůh obzvláště vyzdvihl. Požehnal jim a oddělil je jako svaté. Těmito dvěma institucemi jsou manželství a sobota. A nazývá je svatými. A od té doby, co Bůh tyto dvě instituce oddělil, Satan si dal za úkol proti ním bojovat. Je odhodlán zničit Boží obraz v lidstvu. Sobota nám říká, odkud pocházíme. Sobota je památkou stvoření. Je to symbol odpočinku, symbol dokončeného díla.
Not only that, it's placed in the fourth position in the Decalogue, the fourth commandment. Nejen to je umístěna na čtvrtém místě v Dekalogu, ve čtvrtém přikázání. Čtvrté se týká bodu kompasu. Jeho autorita sahá tak daleko, jak daleko je východ od západu a sever od jihu. A druhým symbolem, který požehnal, byl manželský vztah. Lidstvo mělo v sobotní den nalézt odpočinek v Bohu. Lidé říkají, že zachováváme sobotní den, protože jsme orientováni na práci. To je kognitivní dysfunkce. Kognitivní, protože symbolizuje odpočinek. Jak by tedy mohl symbolizovat práci? Sobota je stělesněním spravedlnosti z víry. Je to potvrzení, že uznáváme našeho Boha Stvořitele. Stala se také symbolem našeho znovuzrození v Kristu. Je vzdálena od skutků tak, jako je východ od západu. A je neměná a napsaná Božím prstem v srdci Dekalogu. A proč je manželský vztah tak posvátný? Je to nejvyšší vztah, kterého je člověk schopen. A je symbolem manželství mezi Kristem a jeho lidem. Je to nejintimnější, nejposvátnější instituce ve vesmíru. A v tomto vztahu se Bůh s lidstvem o něco podělil, to, co nikdy předtím nezdílel s žádnou stvořenou bytostí. Podělil se o své tvůrčí schopnosti s lidstvem. Andělé museli být ohromeni. A to byl jeho záměr, že prostřednictvím výchovy dětí se lidstvo naučí otázkám vládnout. Protože ty, které milujete, také chcete chránit. V každém rodinném vztahu tedy existují pravidla a předpisy. Ne proto, že byste své děti nenáviděli a chtěli je omezovat, ale protože je máte rádi. Satan nenávidí sobotu a nenávidí manželský vztah. V Matouši 22, verši 2 se píše,
like unto a certain king which made a marriage for his son. Království nebeské se podobá jednomu králi, který uzavřel sňatek se svým synem. A obě instituce byly prohlášeny za svatý vztah, přesně tak, jak to Bůh chce mít s námi. A obě instituce byly prohlášeny za svaté. V adventním domově čteme, adventní domov, nařídil, aby mužové a ženy tvořili posvátný manželský svazek. Aby zakládali rodiny, členové těchto rodin korunovaní ctí, mají být považováni za členy nebeské rodiny. Říká se mu posvátný manželský svazek, svaté manželství. Svatá svatba zámku. Je to zámek, který by se neměl rozbít. A zahrnuje mnohem víc než jen svazek mezi mužem a ženou. Zahrnuje rodinu. Protože jsme lidská rodina v uzavřeném manželství s Kristem. V Exodu 31. kapitole 14. verši se píše: budete zachovávat sobotu, neboť je pro vás svatá. Ten, kdo by ji znesvětil, jistě bude usmrcen. Ano, každý, kdo by dělal v ní nějakou práci, takový člověk bude vyhlazen ze svého lidu. Je to zákon autority. Je to Boží pečeť. Dává razítko na jeho univerzální jurisdikci. A přišel čas, kdy se ďábel rozhodl zničit a definitivně vymazat Boží autoritu. A přitom chce ve svém zpracovateli vymazat Boží obraz v lidstvu. Kážeme už 180 let, že Satan chce zrušit jeho zákon, že umístí falešnou sobotu na místo pravé soboty. A nemyslím si, že naši průkopníci ani v nejdivočejších snech si dokázali představit, co udělá s posvátností manželství. Nechci být emotivní, protože musím sdělit poselství. Ale včera večer jsem seděl v tomto sále a pozoroval jsem matku s malým dítětem na klíně. A díval jsem se na ten něžný pohled v jejich očích a na to, jak něžně to dítě hladí.
A do očí mi vstoupily slzy. Když na to pomyslím, tisíce dětí, které jsou na tomto světě zneužívány, s kterými je obchodováno a kteří jsou zneužívány dokonce i v náboženských kruzích. A žádná denominace není osvobozena. Některé jsou horší než jiné. Už 180 let kážeme, že zruší platnost zákona a bude existovat zákon o falešné sobotě. Chci, abyste pochopili, že už jsme tady a brzy se vrátíme domů. Podívejme se na snímky. Musíme se vrátit. Podívejme se na zprávy a podívejme se, co se stalo v nedávné minulosti. Papež František povoluje požehnání párům stejného pohlaví. Stalo se tak 18. prosince 2023. Pověřil tedy církev, aby jim požehnala. Nyní je to zcela v rozporu s tím, co ještě před nedávnem učili. Pokud v tomto článku budeme pokračovat, uvidíme, že všichni nejsou s tímto rozhodnutím spokojeni. Ale někteří ano, například tam dole se píše o Jamesi Martinovi, jezuitském knězi, který slouží homosexuálním katolíkům. Rozsudek označil za velký krok vpřed v církevní službě párům stejného pohlaví. Nové prohlášení otevírá dveře k neliturgickému požehnání pro stejnopohlavní páry, což bylo dříve pro všechny biskupy, kněze a jáhny nepřístupné. A pak tento jezuitský kněz prohlásil, spolu s mnoha katolíky, kněžími, nyní budu s potěšením žehnat svým přátelům v manželstvích osob stejného pohlaví. Proč se to neposouvá dál? Uděláme to takto. Toto je článek z Wall Street Journal, z časopisu Wall Street. A je tam napsáno, konzervativní katoličtí biskupové v různých zemích se ohradili proti nedávnému povolení papeže Františka k požehnání homosexuálních párů.
many of these are from African countries like Malawi and Zambia. Mnoho z nich pochází z afrických zemí, například z Malawi a Zambie. But also the bishops in Kazakhstan and the Ukraine objected. Ale postavili se proti tomu také biskupové z Kazachstánu a na Ukrajině. A oni to odmítli udělat. Takže, bratři a sestry, dovolte mi, abych vám něco řekl o katolících. Nejsme proti katolíkům, nikdy jsme nebyli proti katolíkům. Katolicismus se nám však hnusí. Proč? Protože zneplatňuje Kristovu službu. Je to přímý útok na vykoupení, kterému nevěří. A je zcela v rozporu s písmem. Proto jsou katolíci tak dobrými adventisty. Jsem si jist, že mnozí z vás byli katolíci. Já jsem byl. Podívejte se na ruce. Z katolíků jsou dobří adventisté. Proč? Protože ten kontrast je tak ohromující, že ho nelze přehlédnout. Martin Luther byl katolík. Tyndale byl katolík. Hus byl katolík. Všichni byli katolíci. Vy mnozí z vás byli katolíci, já jsem byl katolík. Ale když zjistíte, že jste byli oklamáni, jaké je to požehnání objevit pravdu. Takže katolická církev dává požehnání manželstvím osob stejného pohlaví. A biskupové, někteří z nich, to odmítají. Ale tato šelma ráda spolupracuje se svými kumpány. A má mnoho poboček, má na své straně celý průmyslový a hospodářský svět. Protože papež už podepsal dokument, v němž se s ním ekonomický svět spojil. A vlády světa jsou v souladu s jeho myšlením. One of the African countries refused to legalize the LGBT movement. I'm not going to mention all the other letters. Jedna z afrických zemí odmítla legalizovat LGBT hnutí. Nebudu se zmiňovat o všech ostatních dopisech. Yes, and they made some strong rules because they feel strongly about it. Ano, zavedli některá přísná pravidla, protože to tak cítí. Ale okamžitě byli potrestáni. Světová banka prohlásila, že se zavázala pomoci všem Ugandanům a zastavila jejich financování. Světová banka zastavila půjčky Ugandě. Ela contraria os valores aceitados na sociedade. Economic pressure. Pressão econômica. Ekonomický tlak. And lo and behold, very soon thereafter, the United States of America puts further economic pressure on Uganda to change their laws.
A hle, brzy poté se Spojené státy americké postavily dále v hospodářském útlaku na Ugandu, aby změnila své zákony. Zrušíme s vámi obchodní dohody a zničíme vás. Postaráme se o to, abyste nemohli kupovat ani prodávat. Protože chceme, abyste porušili sedmé přikázání podle zákona. My chceme vaše děti. Chceme vaše děti sexualizovat již od kojeneckého věku. Chceme podle zákona vymazat obraz Boha v našich dětech. Pokud to nebudete učit ve školách, půjdeme po vás. Zvyšuje Satan tlak na zneplatnění Božího zákona? Ohledně dětí? Myslím, že se Boží trpělivost za 180 let brzy vyčerpá. 180 let jsme říkali, že se dotknou soboty. Lidé říkají, to se nestane, jste alarmisté. Podívejme se, co se stane. Jen za poslední měsíc, nebo řekněme jen od konce prosince do dnešního dne, ve kterém se nacházíme, se objevily četné články v souvislosti s nedělí a sobotou. A to ve velmi významných novinách a časopisech. Když se podíváte na obrazovku, tento pochází z konce prosince, z 22. prosince 2023. A jeho název je zajímavý. Říká se v něm, že sobota je obnovení. Vyprávějme příběh o sobotě novým způsobem, aby se tak mohla stát přijatelnou pro všechny. Pro křesťany je první den v týdnu neděle. A považují to za svou sobotu. Není na čase, abychom začali přemýšlet o zavedení sobotního odpočinku, nedělního odpočinku? Seřadil jsem je chronologicky. Další článek vyšel 2. ledna 2024. A tady o tom mluví Fox News. To je největší zpravodajský kanál ve Spojených státech amerických. A píše se v něm, že se pastor na modlitbách rozhodl, že se každou neděli vrátí do kostela. Nebudeme zabíhat do podrobností, ale uvádí pádný argument, že lidé potřebují neděli, potřebují vztah v církvi. 2. ledna 2024.
Journal Cafe, January the 4th, 2024, brings out an article saying Sabbath for this year and beyond. A pak časopis Café 4. ledna 2024 přináší článek, ve kterém se píše sobota pro tento rok a další roky. Tato kultura práce musí přestat. Tvrdí, že to chtějí a chtějí to hned. Nemusíme číst podrobnosti. January the 4th, 2024, the Journal Salt and Light. 4. leden 2024, časopis Salt and Light. Sobota je pro celé stvoření. The Sabbath is God's plan. It's for a joyful celebration of the very goodness of all creation. Sobota je Božím plánem. Je to radostná oslava samotné dobroty celého stvoření. A pak TGC. A to bylo 5. ledna 2024. Proč byste měli navštívit kostel osobně tuto neděli? Gather to display God's glory to the universe. Gather to declare Christ and equip his people. A říkají, ukažte se, abyste to rozvířili. Shromážděte se v tento poslední den, shromážděte se k evangelizaci ztracených. Shromážděte se k vyvýšení Boží slávy celému vesmíru. Shromážděte se k vyhlášení spojení Krista a jeho lidu. Yahoo News. Milost pro tento den. Umírající americká etika odpočinku. They tell us that the seventh day God called the Sabbath and made it holy. Říkají nám, že 7. den Bůh nazval sobotou a učinil ji svatou. A pak říkají, že to bylo součástí židovského obřadního práva a zákona. A říkají, křesťané zachovávají neděli. A že v tomto odpočinku je moudrost. A pak Washington Post 23. ledna 2024. Jedná se o významné zdroje. Někdo se teď snaží něco sdělit. Proč oživení 2600 let staré duchovní praxe mi zlepšilo život? Ten člověk si spletl roky, ale to je nepodstatné. Je to téměř 6000 let stará praxe. And he says a shared day of rest at minimum might slow the pace of consumption and curb emissions. Říká, že minimálně společný den odpočinku by mohl zpomalit tempo spotřeby a omezit emise na minimum. Chci, abyste si všimli, kam to směřuje. A shared day, not any day, a shared day. Společný den, ne ledajaký den, společný den. A toto je Washington Post. It continues about the Sabbath issue. We don't have to go any further than that. Let's take the next one. It comes from January the 25th.
Pokračuje v otázce soboty. Nemusíme jít dál v tomto textu. Vezměme si další. Pochází z 25. ledna. Časopis Time. Tohle je velký časopis. Odpočinek vyžaduje tvrdou práci. Mluví dost obecně. Všichni však prosazují myšlenku, že by měl být znovu zaveden den odpočinku a neděle jako den volby. To bylo 25. ledna, to jsem měl narozeniny. Poděkoval jsem časopisu Time za tento narozeninový dárek, protože chci jít domů. Článek pokračuje, je poměrně dlouhý, nebudeme jim celým procházet. A pak 30. ledna 2024. Časopis Christianity Today, Křesťanství dnes, se vyslovuje pro obhajobu nedělního odpočinku. Tak jsem si řekl, katolická církev, řekneš něco? Protože za 38 let, co jsem adventistou, nikdy jsem je neviděl přicházet bom, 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 bom. A to vše během jednoho měsíce. A ejhle, katolická tisková agentura přináší článek. Sobota, den páně? Ve stejném dni jako časopis Time, myslím, že to probírali spolu. 30. ledna říkají, existuje kniha, kterou napsala Ellen Goldwhiteová, zakladatelka adventistů sedmého dne. Musíte je omluvit, nejsou moc dobří v historii a dávají své fakty špatně. Pak ale systematicky rozebírají adventismus sedmého dne. A pak říkají, a podle této brožury je jedním ze znaků šelmy nedodržování soboty. Jinými slovy, před necelým měsícem na vás katolická církev ukázala prstem. A řekla, vy jste škůdci životního prostředí. A pak pokračovali v příšerném studiu Bible, aby se pokusili dokázat, že sobota byla přesunuta na neděli. A nyní se nazývá Dnem Páně. Používají stejné argumenty, jakože se učedníci scházeli první den v týdnu k lámání chleba. Samozřejmě to pochopili špatně, protože učedníci se scházeli každý den k lámání chleba. A pak říkají, že Pavel kázal v neděli lidem. A zapomínají, že Pavel po sobotě kázal po tmě až do půlnoci, dokud se ten chudák Itikus nevypadl z okna. Paul wanted to walk on their holy day many miles to go and preach elsewhere.
A dělal to proto, že Pavel nechtěl v jejich svatý den jít mnoho mil pěšky, aby šel kázat jinam. Není důležité, jaké mají argumenty. Mýlí se. A odsuzují šíření té úžasné knihy zvané Velký spor. Proto vás chci povzbudit, abyste ji rozdávali jako podzimní listí. Protože nadešel čas promluvit. A pak třešnička na dortu. Tento článek pochází z US Catholic z 2. února 2024. Říkají, že jednou z velkých věcí, které padly kvůli kapitalismu, byly nedělní bohoslužby. A tvrdí, že by se mělo vrátit svěcení neděle. Teď si ale všimněte formulace. A tohle je pecka. Sobota může být osobní, ale nikdy není individuální. Je to svátek, který komunita slaví společně. A to s jasnými důsledky pro vytváření spravedlivého a udržitelného společenského řádu. Toto jsme přesně kázali po 180 let. Není to vaše volba. Je to volba společenského řádu. Je to pro společné dobro. A kdo rozhoduje o společném dobru? Papež. Nejste spokojeni? Února 2024 vztyčili v Itálii obří sochu císaře Konstantina. A právě před několika lety nedělní aliance v Evropě nám připomněla, že Konstantin vytvořil první nedělní zákony a že je čas je přivést zpátky. Je čas je přivést zpátky. A jeden z argumentů, který používají v tomto katolickém časopise, je samozřejmě ten, byl jsem v duchu v den Páně a slyšel jsem za sebou velký hlas jako polnici. Jan mluví v první kapitole Janova zjevení. A bez jakéhokoliv důkazu tvrdí, že to bylo v neděli. V Izajáši se však píše, že sobota je Hospodinův svatý den. Sobota je sobotou Páně, vašeho Boha. A Pán Ježíš Kristus je Pánem soboty. Jediný den Páně, který Bible zná, je sobota. So with that in mind, brothers and sisters, how close do you think we are?
S ohledem na toto všechno, bratři a sestry, jak blízko si myslíte, že jsme? Nikdy jsme nebyli blíže. A pamatujte si, pokud se to kivadlo vychýlí, pak by rok 2025 mohl být rokem realizace nové agendy vládnutí ve Spojených státech, která prý musí být prováděna od prvního dne. Myslíte si, že připravují mysl lidí na tento zákon tím, že přinášejí jeden článek za druhým a říkají zpátky k neděli a vy jste ti zlí? Ale Bible říká v Žalmu 119, verši 126, je čas, aby Hospodin jednal, porušují tvůj zákon. Je čas hlasitým voláním zvěstovat poselství tří andělů a otevřít světu evangelium pokoje s mocí. Psalms 19, verse 7 says, the law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Žalm 19, verš 8 říká, Hospodinův zákon je ryzí, obnovuje duši. Hospodinovo svědectví je spolehlivé, prostým lidem dává moudrost. Římanům 7, verš 12 říká, a tak zákon je svatý, i přikázání je svaté, spravedlivé a dobré. Je-li tedy Hospodinův zákon dokonalý, proč by ho rušil, proč by se zbavoval něčeho, co je dokonalé? Stejně tak by se nemohl sám zrušit. Protože tím by podkopal celý jeho systém vládnutí. Ale poslechněte si, co říká Žalm 103, verš 19 a 20. Hospodin upevnil svůj trůn na nebesích a jeho králování vládne všemu. Co to znamená? Pokračuje to dále. Dobrořečte Hospodinu, jeho andělé. Vy mocní hrdinové, kteří činíte jeho slovo, jeho přikázání. Poslušní jeho slova. Je tedy i v nebi pravidlo zákona pro anděly důležité? V modlitbě Páně nám Ježíš říká, abychom se modlili. Přijď tvé království, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Ale ne, my zneplatňujeme Boží zákon zde na zemi. A poslední událostí bude zneplatnění zákona autority, soboty. Psalms 119, verse 44 says, so shall I keep the law continually forever and ever. Žalm 119, verš 44 říká, tvůj zákon budu zachovávat ustavičně na věky a navždy. Nikdy to nepřestane.
Někteří říkají, že zákon je zákonem otroctví. Bible říká, zákon vás osvobodí. Ve druhém listu Korintským, kapitole 3, verši 18, čteme následující. A my všichni spatřujíce s odhalenou tváří Pánovu slávu jako v zrcadle, jsme proměňováni v týž obraz od slávy k slávě jako od Pána Ducha. Bible nám tedy říká, když se díváme do Božího zrcadla zákona, vidíme slávu. Když si přečtete Ducha proroctví, zjistíte, že sláva znamená Boží charakter. Díváte se tedy do dokonalého zrcadla, do Božího zákona a vidíte Boží charakter. A při pohledu na něj se musíme vy i já proměnit od slávy k slávě. Jinými slovy, je to postupné. Rostete. O, miluji přesnost Božího slova. Postupný růst v milosti díky pozornému sledování Božího zákona. Přesto je tolik lidí, kteří tvrdí, musíte být dokonalí, protože Bible říká, musíte být dokonalí. Ano, dokonalý ve své sféře, ve které rostete od slávy k slávě. Čím více budete kráčet touto cestou, tím více budete nenávidět hřích. Nekrvácí vám srdce, když vidíte, jak malé děti trpí kvůli hříchu? A duch proroctví nám říká, že na hradbách jsou ospalí strážci. Ale také se nám říká, že jsme ospalá církev. Pokud vás tyto události, které jsem vylíčil, neprobudí, pak vás neprobudí nic. Jsme na pokraji návratu domů. Mohlo by se to stát letos, mohlo by se to stát začátkem příštího roku. Nevím, ale je to blízko. Žádní strážci, kteří jsou ospalí. Duch proroctví říká, že je nejvyšší čas se probudit. A pokud jsou na hradbách ospalí hlídači a strážci, odstraňte ze zdi, aby na ně mohl nastoupit někdo, kdo je strážcem, který nespí. Takže dřímající strážní, víte, jaká je noční doba? Pokud neodrážíte světlo, které jste obdrželi, bude vám světlo odebráno. Je čas se probudit. Přečtu vám 13. kapitolu listu Římanům, 11. verš a dále. Víte také, jaký je čas, že už nastala hodina, abyste procitli ze spánku. Je ten nejvyšší čas.
Porque a nossa salvação está agora mais perto do que nós. Vždyť nyní je naše záchrana blíže, než když jsme uvěřili. A Pavel pokračuje, noc pokročila, den se přiblížil. Už se to děje. Lidé se nám léta posmívali. Ukázali na vás prstem nepřítele. Neukazovali na žádnou z ostatních denominací, ukazovali na vás. Probuďte se, bratři, probuďte se. Žalm 45, verš 7 říká, tvůj trůn, Bože, trvá na věky a navždy. Žezlo přímosti je žezlo tvého království. Žezlo je vládnutí a je založeno na zákonu. Když se nyní dívám do dokonalého zrcadla, vidím vlastnosti Ježíše Krista. A v jeho světle vidím sám sebe. A uvědomuji si, že mi tolik chybí. A přicházím k Bohu a říkám, Pane, podívej se na mě, jsem plný špinavých hadrů. A on mě přikrývá svou spravedlností. Duch proroctví říká, že Kristova spravedlnost pokládá lidskou slávu do prachu. Pokud je tedy sláva charakterem, jak se náš charakter vyrovná tomu jeho? Je to prach. A přesto si lidé postaví a řeknou, my jsme svatí. My jsme bez hříchu. A jsou to mega kazatelé, kteří se procházejí po pódiích a říkají, já jsem bez hříchu. Nikdo nikdy nebyl bez hříchu, kromě jednoho. A pokud chcete být dokonalí, znamená to, že musíte vstoupit do harmonie s jeho zákonem. Pokud je to ve vaší sféře možné. V 1. Královské 8, verš 61 se říká, ať jsou tedy vaše srdce dokonalá. Abyste žili podle jeho ustanovení a zachovávali jeho příkazy. Nikdo nemůže stát před zrcadlem a říkat, jsem dokonalý. Proto se název tohoto kázání jmenuje Zrcadlo, zrcadlo na zdi. Kdo je z nich nejférovější? Tohle pochází z pohádky Bělejší než sníh. Nemluvím o tomto, ale mluvím o zrcadlu Božím. Podívejte se na proroky, který z proroků kdy tvrdil, že je dokonalý. Daniel říká, když God gave him the revelation,
Daniel říká, když mu Bůh dal zjevení o době, ve které nyní žijeme, viděl zář Ježíšovy slávy. On říká, nemám sílu. Moje krása se mi obrátila v hnilobu. Nic krásného na mě není, říká. A když se já podívám na dokonalý zákon Boží spravedlnosti, má krása se mi obrátí v rozklad. Jako Izajáš chci zvolat, běda mi, jsem zničen, moje oči to viděly. Ale jaká musí být Boží blahosklonost? Dotkni se rtů toho muže hořícím uhlím. A pak se ptá, koho mám poslat? A hned říká Izajáš, pošli mě. Brothers and sisters, we are not the bee's knees. We are not great. Bratři a sestry, my nejsme skvělí. Ale sloužíme Bohu, který je skvělý. Můj charakter se ke mně obrátil jako zkaženost. Bědami jsem zničen. Koho pošlu? Pošli mě? Jen to zkus. Jen to zkus. Žijeme v tak důležité době. Prožíváte vrchol dějin. A pokud se sami zdáte nechutní, u Otce máme zastánce. Běžte k němu. Protože byl proboden za naše přestoupení, zdeptán za naše provinění, na něho dolehla kázeň pro náš pokoj a jeho šrámy jsme uzdraveni. Jedinou dokonalost, kterou kdy najdeme, je v něm. Sledujte jeho nedostižnou krásu. Buďte jako žalmista, který říká, má rozkoš je v Hospodinově zákoně, když o něm rozjímám dnem i nocí. Rád plním tvou vůli, Bože můj. Ano, tvůj zákon je v mém srdci. Ať ti nikdo neříká, že zákon je pryč. Ať vám nikdo neříká, že Ježíš nemá charakter. Protože to je to, co říkají, když říkají, že zákon je pryč. A ať vám nikdo neříká, že vás Ježíš nemůže obnovit. Protože pak by byl lhář a on lhář není. A pokud vám někdo řekne, abyste odvrátili nohu od soboty a dělali si v jeho svatý den, co se vám zlíbí, pak zaujměte pevný postoj a řekněte, nikdy, raději půjdu do ohnivé pece.
Sabbath is the memorial of creation and it is the memorial of restoration. Sobota je památkou stvoření a je památkou obnovy. Sunday is the memorial of the Eucharistic celebration. Neděle je památkou eucharistické slavnosti. And the Eucharistic celebration is a continuous sacrifice. A eucharistická slavnost je pokračující obětí. Jinými slovy, je to neúplná oběť, která se musí znovu a znovu opakovat. Je to přímý útok na dokonané dílo Ježíše Krista na Kalvárii, pokud jde o zaplacení trestu za hřích. Nemůžete přesunout sobotu ze sedmého dne Páně na den pokračujících skutků. V Eucharistii není žádný odpočinek. Ale když se podíváte do katechismu, řekne vám, že neděle je tu kvůli slavení Eucharistie. To není biblický zákon, je to církevní zákon. Je to urážka Boha. A my se musíme Boha bát. Ne se bát jako bát, ale uctívat Boha, mít bázeň. Job říká, hle, bázeň před Hospodinem, to je moudrost. A pojďme si trochu nastudovat hebrejský paralelismus. Kdy Bible něco říká jedním způsobem a pak to opakuje jiným způsobem. Žalm 111:10 říká, počátek moudrosti je bázeň před Hospodinem. A přísloví 1:7 říká, že počátkem moudrosti je bázeň před Hospodinem. A přísloví 9:10 říká, že poznání svatého je rozumnost. Toto je fantastické. Počátkem moudrosti je bázeň před Hospodinem. A je to také porozumění. A je to také moudrost. Jak dosáhnete porozumění? Žalm 119:34. Dej mi porozumět, budu střežit tvůj zákon. Moudrost nelze oddělit od zákona. A Izajáš nám říká, že moudrost a poznání budou stabilitou tvých časů. A právě to udělal Ježíš, když přišel ukázat Boží charakter. Žalm 40:8-9. Tu jsem řekl, hle, přicházím, ve svitku knihy je o mně psáno, oblíbil jsem si dělat to, co je ti milé, můj Bože, tvůj zákon je v mém nitru. Bratři a sestry, začněme mluvit vážně. Bible říká, jste mými svědky, praví Pán.
We are told that Seventh-day Adventists have been chosen by God as a peculiar people separate from the world. Je nám řečeno, že adventisté sedmého dne byli Bohem vyvoleni jako zvláštní lid oddělený od světa. Učinil je svými zástupci a povolal je, aby byli jeho vyslanci v posledním díle. Máme se v těchto posledních dnech připodobnit světu? Bůh chraň. Bible říká, bez posvěcení Boha neuvidíte. Posvěť je svou pravdou, tvé slovo je pravda. Posvěcení tedy pochází z víry ve slovo, praktikování slova a dodržování jeho přikázání. Jan říká, poslal jsem vás do světa, nemáte být ze světa, ale máte být ve světě. Jak vás tedy může poslat do světa, když nemáte být ze světa? Teď není čas jít a schovat se pod keř, teď je čas nechat zářit své světlo. Druhá Korintským říká, že čas může být těžký. Pronásledování, ale ne opuštění. Svržení, ale ne zničení. Musíte vědět, že stále nosíme na těle znamení Pána Ježíše Krista. A Jakub 1, verš 6 říká, ať však žádá ve víře, to je pokud nemáte moudrost, pokud vám schází moudrost a porozumění, ať však žádá ve víře a nic nepochybuje. Nepochybujte, nebuďte otřeseni. Věřím tomu, že začínají padat první kapky pozdního deště. Proto jste všichni tady. Hlásejte to, učte to. Víra má podstatu. Není to žádná vzdušná pohádková záležitost. Jsme na cestě na svatební hostinu. Pozvání je tady. Viděli jste ho na obrazovce. Chci být na té svatbě. Chci být součástí té svatební hostiny. A ještě lépe, chci být na té svatbě nevěstou. Prosím, bratři a sestry, probuďte se. Víte, jak se Šalamoun modlil za moudrost? Modlil se za rozlišování. Nyní chci, abyste pozorně poslouchali. Vím, že někdy jsem jako špatná opakovaná písnička. Prosil o rozlišování. Požádal o rychlou mysl. Žádal o velké srdce. A žádal o něžného ducha. Jen si představte tuto kombinaci. Nechtěl být ohněm a hromem, žádal o velké srdce a něžného ducha. Řekl, jsem jen malé dítě, nevím, jak mám vystupovat a vycházet. Dej mi moudrost, pane, dej mi rozlišování.
Dej mi rychlou mysl. Nyní vám položím otázku, kterou pokládám pokaždé. Jaký recept nám Bůh dal pro tuto dobu na rychlou mysl a rozlišování? Pokud nevíte, zeptejte se sestry Barbary O'Neill. Zdravotní poselství. A pokud nebudete praktikovat poselství o zdraví, nezískáte rychlou mysl a nebudete moci rozlišovat. Je nám řečeno, že kazatel by zde neměl stát, pokud jí maso. Protože, jak řekl Scotty Myers, duchovní věci se rozlišují duchovně. Říká se tam, že váš mozek je pak zablokovaný, pokud neplníš Boží vůli. Někdy mám pocit, že mluvím k cihlovým zdem, proč to nechápou? Evangelium a lékařská misijní práce musí postupovat společně. A lidé mi říkají, to není spásonosné. Chceme, aby se ostré síly intelektu zapojily do díla konfliktu, který je před námi. Chceme, aby naše morální síla nebyla zvrácena. V době, ve které žijeme, si nemohu dovolit být ospalý. Oni říkají, to není otázka spasení, není to důležité, není to zkouška společenství. Review and Herald nám říká, že světlo, které Bůh dal ohledně zdravotní reformy, je pro naši spásu a pro spásu světa. Líbí se mi výrok, který někteří lidé v nedávné historii pronesli. A jeden z nich zní, že je slavnostní zemřít, ale mnohem slavnostnější je žít. Musíme být schopni rozlišovat. Nebyli jsme nedávno v dějinách vystaveni zkoušce, nevím, co je správné. Neprošli jsme touto zkouškou? A jeden vědec řekl následující a mně se líbí, co řekl. Řekl, raději budu mít otázky, na které nelze odpovědět, než odpovědi, které nelze zpochybnit. Média do nás pumpují odpovědi, které se neodvážíte zpochybnit, aniž byste byli odstraněni z YouTube nebo jiných platform uprostřed. Potřebujeme jasnou mysl. Potřebují být schopen rozeznat, pane, co se to tady děje. Svět nyní potřebuje lidi, kteří se nedají koupit ani prodat. V knize Proroci a králové na straně 141 a 142 čteme. A nemám to zapsané, takže to budu citovat v parafrázi. Potřebujeme Nátany.
kteří se nebojí jít ke králi a říci, ty jsi ten muž. Potřebujeme Eliáše, který se nebojí jít ke králi. A říci mu, nejsem to já, kdo trápí Izrael, ale ty a tvůj dům, protože porušujete Boží přikázání. Potřebujeme Jana Křtitele, který půjde ke králi a řekne mu, není dovoleno, aby ses oženil s manželkou svého bratra. Je čas, aby se tato církev postavila a řekla vládám světa a církvím světa. Není dovoleno, abyste vydávali zákon, který ruší platnost Božího zákona. It is not lawful for you governments to come for our children and destroy the image of God in them through your perverted laws. Není dovoleno, abyste si vy, vlády, přišli pro naše děti a svými zvrácenými zákony v nich ničili Boží obraz. Není dovoleno ničit jejich obraz tím, že změníte jejich pohlaví, i když jsou to ještě děti. A pokud se dotknete soboty, dotýkáte se Boží autority. A pokud se dotknete jeho vyslanců, dotýkáte se zřítelnice jeho oka. A kvůli tomu, co děláte vlády světa, na vás padá Boží prokletí a dopadnou na vás rány a budete sehnáni pohromami, které přicházejí na tuto zem. A nesnažte se o legrační trik a neříkejte, to všechno způsobila změna klimatu. Ne, je to vaše urážka Boha, vaše porušování Božích přikázání, které způsobuje tyto katastrofy. Vzpamatujte se hned. To je hlasité volání, bratři a sestry. Co se stalo Eliášovi, když toto řekl? Přišla si pro něj Jezábel. Budeme tentokrát také utíkat? Po skončení doby milosti, ano, pojďme se schovat do jeskyní. Co se stalo Janu Křtiteli, když měl tu drzost a odvahu říct králi, že to, co dělá, není zákonné? Přišel o hlavu. Co se nakonec stalo Eliášovi? Byl proměněn? Je to možnost výběru z více možností? Můžete ztratit hlavu? Můžete chtít utéct? Ale také můžete být proměněni. Můj poslední verš, Daniel 12, verš 3. Ti rozumní však budou zářit jasem oblohy. A kdo ke spravedlnosti dopomáhají mnohým, jako hvězdy na věky a navždy. Adventisté sedmého dne, máme velmi vysoké povolání. Nechte Boha, aby nám dal tu sílu. Když Scotty řekl, ať si oblékneme tu zbroj,
Měl na mysl zbroj, kterou je Ježíš Kristus. Oblečte si ho teď. Oblečte si jeho charakter. Potřebujeme ho teď, protože jsme těsně před posledními událostmi. Kéž vám Bůh dá sílu, moudrost a odvahu. Modleme se. Nebeský Otče, jsou kolem nás znamení naplnění. Řekl jsi nám, jaké bude pořadí, a to je právě před námi. Nebeský Otče, tady jsou tvé děti. To jsou tví zástupci. To jsou ti, kteří mají světu předat poselství. Kéž je jim k dispozici veškerá nebeská moc. Ať je obklopují andělé, kteří mají vynikající sílu. Kéž nikdy nezakolísají. Kéž jsou zakořeněni ve skále. A kéž jsou stejně jako Eliáš proměněni bez toho, aniž by viděli smrt. O to se modlím v Ježíšově jménu. Amen.